Tak jsem já normální. Já jsem fakt magor tam. Přátelé, dobré ráno, já vás zdravím u dalšího videa. Jdu si dělat čaj a víte, co udělám si tady? Mám ještě krabičku taky už přes rok a konečně jsem teď dopotřebovala ty čaj. Vždycky jsem na ní zapomněla, určitě si ji nechám, nebudu ji vyhazovat. Tu pak doplním čaj a dávám si dneska anglický snídaňový čaj. English breakfast tea. Tady už od rána, nebo od rána, teď je 7:30, jo, tak dejme tomu o těch 7 hodin. Sedím u počítače a dělám úvodní fotku k minulému videu, kde jsme jeli do toho Decathlonu. A mám takový plán, že až udělám, co potřebuju, tak si vezmu kolo a pojedu na kolo, protože včera se s váma přesunu, nebo tak začne hrčet ta konev. Včera jsem totiž na počítači byla celý den a tím myslím jako totálně celý den. Zasedla jsem nějak kolem 7:30 s přestávkama, když jsem dělala oběd Adamkovi, že jo, sváču a tak. Dělali jsme úkoly, tak to nepočítám, ale jinak jsem tam byla fakt od 7:30 a odcházela jsem od počítače asi kolem 9:30 s tím, že teda práci jsem měla hotovou kolem 7:30, jo. A říkala jsem si, že ne, že déle už tam být nebudu, protože si to dodělám dneska. Večer už jsem to na sobě cítila, že mám úplně, mě začala bolet tady jako rameno a tady ty záda od toho sezení, když sedím na baloni, takže jo, když tam sedím tolik hodin, tak to se jako projeví. Takže jsem si říkala, že dneska ráno hnedka udělám si čaj, dodělám tu úvodní fotku k videu, tak jak to všecko udělám, tak se převleču a půjdu na kolo. Půjdu se projet, mám tam už ten tacháč, já se potřebuju dneska hýbat a odmítám tam sedět, když mám povinnosti, tak je udělám později. Tak nic, jdu to tady dodělat. Škoda, že tady ta podprda, viděli jste v minulém videu, prostě nesedla mi, ono možná, nevím, jako možná na té kameře mohlo vypadat, že docela sedí, ale fakt neseděla. Škoda, že neseděla, protože by se hodila tady k tomu topu. Já teda si na sebe dneska beru ty cyklistické kraťasy a jo, jsou super. Nevím, jestli to vidíte, ale fakt jsou super. Nejde vidět právě. Nevypadá to, jako kdybych měla na sobě plenu. Takže nakonec jsem ráda, že jsem si je koupila. I když jsem vám říkala, že vlastně ta spodní část, je tam taková šňůrka, co jste viděli minulé video, tak víte. Doufám, že mě nezastihne déšť. A když zastihne, tak jako mám polovu bundu, ta je v pohodě. A něco takového jsem právě hledala v tom Decathlonu, jo? Takovouhle větrovku, která je dostatečně dlouhá i vzadu. Jsem si tam zkoušela v tom Decathlonu takovou kaki bundu, takovou větrovku. Myslela jsem si, že to bude právě na kolo, ale ona byla hrozně krátká vzadu. A ještě navíc měla tady takové kapsy a chtěla jsem něco takového. Jo, takového, jako ten materiál, tak toto je Nike. Tak si půjčuju zatím tuhle od Pola. No, nasadíme brýle. Zapnu si hodinky, ať vím, jakou dálku jedu, i když. Co na to, už mám tachometr. Tož, vítajte v Rožnově. Dala jsem to, ale teda musím vám říct, počkejte, napřed se napiju, protože jsem jela non-stop bez přestávky. Mám za sebou teda 14 kilometrů, přes 14 kilometrů. Byla to nádhera, musela jsem si dát kapucu, protože v těch, jako to se nezdá, jo, ale ten větřík je ještě studený a jak jedete na kole, tak normálně mě začalo bolet pravé ucho, takže jsem si asi po 5 kilometrech zastavila na chvilku, dala jsem si kapucu a hnedka to přestalo, fakt velký rozdíl, takže asi příště si dám na sebe čelenku. Napiju se. Stali jsme se tady ke skokanským můstkům a je tady ranč Bučiska. Já jsem tady teda nikdy nebyla. Tam vidíte ty skokanské můstky. Pak nějaký ten ranč Bučiska. Mají tam nakreslené koně a tak. Tak je to ranč. No ale co vám musím říct, jo. Já jak jsem jela a už jsem si byla jistá, že mám za sebou tak 5-6 kilometrů určitě,
Tak ten slavný tachač mi ukazoval vždycky 3 kilometry, 3,4, jo? A vidíte, že i tady teď ukazuje trip distance, jakože délka, kterou jsem jela, 3 kilometry 766, což je totální hovadina. Jakože silně demotivující to bylo, když jsem jela a furt se mi tam nenačítali ty kilometry. A říkám si, jako já už jsem ujela určitě víc jak 3 kilometry, to není možné. Podívala jsem se na hodinky, které jsem si díky bohu zapla, když jsem vyjížděla z domu. A hodinky mi už ukazovaly jako 5-6, jo. A říkám, aha, no tak jasné, nefunguje to. Takže to je tachometr z Lidl online. Nebo z Lidl online, ne, kupovala jsem to normálně v Lidlu, ale nekupujte si ho, jo. Nevím, jestli zrovna já jsem chytla vadný kus, ale nefunguje to. Ono, když už Paul ho instaloval, tady ty senzory, co jsou na špici a hlavně tenhle větší, tak Paul ho dal napřed výš a pak říkal, no to vůbec nechytá, že to je divné, já ho musím dát níž. To bylo asi první takové znamení, jo, že už při té instalaci tam byl problém. Člověk ujede jako 15 kiláků a tacháč mu ukáže 3,7. Když jsem jela, tak se vypnul, pak se znova zapnul. Takže jak přijedu domů, posundám. Co se týká těch kreťasů, tak ty jsou úplně skvělé. Fakt perfektní, necítím žádnou bolest, i když já už jsem na kole jezdila bez nich, takže si myslím, že takové to nejhorší po zimě, že si ta prdel musí jako sednout, tak už si, už to mám za sebou, ale přesto jako je to perfektní, takže 100% doporučuji. Skvěle se v nich jede, jsou volné. Jo, ony jsou krásně volné, vůbec vám to nedělá žádnou plenu. Ani vzadu. Takže já 100% doporučuju. No, pojím si to a pojedu zpátky domů. A na cestě zpátky vám natočím nějaké záběry. Nebojte, na Radhož nepojedu. I když by se to nabízelo, ale já jsem takový blázen, že kdyby byl víkend a vydala bych se takhle na trasu, já bych byla schopná si říct, ale jdu na ten Radhož. Já jsem takový magor totiž. Jo, ale myslím si, že v podstatě 15 kilometrů tady, 15 zpátky to pro dnešek bude stačit. Ale cítím se úplně skvěle, konečně jsem na čerstvém vzduchu. Konečně jsem vypadla. Fakt to dělá tak hrozný rozdíl. A myslím si, že jak jsem dělala tu svoji 30-denní výzvu, že jsem chodila denně na procházky, jo, tak si myslím, že od teďka začnu jezdit na kole. Tak už jsem nasadila zpátky kapucu. A pozdravila jsem vás na Instagramu, co nesledujete Instagram, určitě sledujte, přicházíte o hodně. No a ukončuju tady přestávku, takže pokračovat, 17 minut jsem měla přestávku, tak já si myslím, že po 15 kilometrech si dát 17 minutovou přestávku není jako na škodu. No vše, mám a pojedete se mnou teda. Jo a viděla jsem dokonce zajíčky, 3. Dva byli kámoši, ti se tam jako provokovali a běhali za sebou a jeden normálně mi běžel před kolem na cyklostezce. A takový jako velký zajíc, takže je to krása, no. Tak nic, jedem. Nebudu se vůbec ani dívat tady na ten prolhaný tachač. To je zvuk, jak ta voda padá, si říkám. Jaké to musí být u Niagarských vodopádů, když tady to tak hučí. A to je jenom takový malý splávek. No ale krása. Takových splávků je po této trase více. A ukážu vám ale, jak je tady taková jako... To je jaký malinký vodopád. Tak podívejte se na to, tady se dostanu až k vodě. Tady, jak to teče. Vodopádek. Dělal mi radost na cestě tam, teď mi dělá radost na cestě zpátky. Jak teďka jedu, tak tím, že jedu proti větru, ne po větru, ale proti větru, tak vlastně mi odstává tady ta kapuca a zase mi to jako najíždí ten větr na ty uši, jo? Není to příjemné. Příště rozhodně si musím vzít nějakou tu čelenku. A pojedeme dál.
A víte, co jsem si dává? Jestli přijedu domů a budu mít aspoň teda najeto podle kola 5 kilometrů, jo? Protože velmi pomalu to načítá, velmi. 3,8. Kdyby tam bylo aspoň těch 5, bylo by to dobré. Jsem četla na Facebooku, je docela dost takových jako kladných i negativních reakcí. Vytvořil to tady prý místní pán, který vlastně ze starých vršků a to, co našel z Bince, tak to recykloval a udělal z toho takové pamětní místo, nebo nevím. No, ale lidi právě tady, jsem četla, místní nadávají, že se tady vlastně, jo, vidíte to, co tady je. Prostě, že se to tady střádá místo, aby to letělo do koše, a on se tady o to stará. Viděla jsem ho tady, když jsem jela na cestě do Rožnova, tak tady to popravoval. Jo, ale třeba tady to, vidíte, že jsou nějaká lepka, ponožky a takové fusky a staré trenky, jo, tak toto třeba bych, nevím, toto bych já osobně vyhodila, to se mi nelíbí. Ale něco takového, co vytvořil, kytičky z plastových vršků a od piva, jo, z vršků a tak, tak to se mi docela líbí. I tady z kachliček, takový obličej, tady. Můžete dát vědět, co si o tom myslíte. Já si myslím, že špatný nápad to není, protože to muselo dát hodně práce, ale zbavila bych se tady toho, to bych prostě vyhodila, tohle všecko v podstatě bych asi taky hodila do koše. Co si o tom myslíte, jestli jste pro takovouto recyklaci, anebo ne, jestli byste to zrušili, že to nemá, já jsem četla, že to nemá co prostě dělat tady v Beskydech, jakože to hýzdí tady tu krajinu, ale ten spodek mě nevadí, vypadá to hezky, taková mozaika. Akorát to, co je kolem a na tom pařezu, tak toho bych se já zbavila. No, tak. Jedeme dál. A teď jedeme tady na ten most. Ten je šílený. Je zajímavé, jak se člověk dostane dál od toho Rožnova, tak fakt je tady daleko větší teplo, než tam, jo. No tak hory, že jo, tam je člověk hnedka pod horama. No, já jdu schovat foťák, uvidíme se až doma, protože samozřejmě já, když ho držím, tak se mě hůř jede.
Ale pořád nejsme ani na 4,5 kilometrech, jo? Máme za sebou 4 kilometry, 442 metrů podle kola, podle tacháče. A jinak ve skutečnosti mám za sebou 23 kilometrů, jo? Takže vám ukazuje, jak akurátní je tady ten tachometr. Bohužel, podle kola ani těch 4,5 jsem nedala. Takže já mám za sebou 29,31 kilometrů. Ukázala mi to GPS, já jsem myslela, že mi to neukáže. No, takže je to za mnou, byla to paráda, ale stavila jsem si ještě i do pekárny na 10 rohlíků. Všecko jsem stihla. Si půjdu dát sprchu. No a jak přijde pol domů, tak mu řeknu, ať zrovna ten tachometr sundá. Protože tak silně demotivační tachometr jsem ještě nezažila. Na balkon se vyvětrá. Reťase, podívejte, to je to, o čem já jsem mluvila, jo. Tady jsou ty šňůrky, na kterých drží vlastně ta část gumová, ve které je ta poduška. A počkejte, tak jsem já normální. Já jsem fakt magor, tam jsou nakreslené nůžtičky na tom. Takže to se má odstřihnout. Tak teď jsem zvědavá, protože dneska vychází to video z Decathlonu. Tak jsem zvědavá, jestli si toho někdo všimne, že to jsou jako nůžtičky a že mi to napíše pod dnešní video. Já jsem si jako nevšimla, že to jsou nůžtičky. Jsem to viděla několikrát v Decathlonu, teď jak jsem si to oblékala, ještě teď, no, já jsem fakt makor. Víte co, já se tady rozčiluju, proč je to tak stupidně a ono se to má odstřihnout, proto jsou tam ty nůžky nakreslené z každé strany. Takže pak máte, nebo možná se to nemusí odstřihávat, ale tak asi by mělo, že jo? Já jsem opravdu neskutečná. To snad není pravda. A vidíte, i z boku se to dá nastavit. Tady. No, jsou v tomto případě jsou teda perfektní, že se teda i odstřihnou. Jdu do sprchy, neskutečné, to až řeknu polovi zas. Tak, já se jdu osprchovat, převléct a super, cítím se super. Dělala jsem si kafe, no a teďka vám ukážu, co mi přišlo za balíček. A to jen díky vám, protože já když jsem o téhle věcičce mluvila, tak jsem si myslela, že už se to nevyrábí, neprodává. No a o čem je řeč? Tak prosím vás, já to mám, balíček. Jde o tady tu glow paletku, kterou vlastně já jsem říkala, že už nikde nemůžu sehnat. Byla k dostání v DMku, byla dostání prostě všude a potom z ničeho nic vymizela z obchodu. A vy jste mi psali, že ale ona se dá koupit online. Tak jsem se podívala a fakt, že jo, takže já jsem si ji samozřejmě objednala. Ale hlavně tam mám ten můj oblíbený odstín Summer Glow, který já používám jako rozjasňovač, ale taky si ho dávám jako stín. No a nebudu to používat do té doby, než opravdu vypotřebuju tamtu. Já jsem nadšená, díky vám, děkuji mnohokrát, jsem si ji mohla znova objednat. A teda neobjednala jsem si jenom tuhle, narazila jsem tam i na tuhle Glow and Bronze. Tady ten Sun Kissed Sparkle, to si myslím, že bude hodně podobné jako ten Summer Glow, který ráda používám. Zvedla jsem to, protože mně přijde, že to světlo je lepší, jde to lépe vidět, když to držím v ruce. Tady máte dva rozjasňovače, tyhle dva, a potom je tady bronzer. No a to je taková krása, mně přijde, že tady ten Sunkissed Sparkle, že to bude něco podobného, jako mám tady. I když jsem si myslela, že tenhle bude podobný jako tenhle můj oblíbený, tak tenhle je trošku tmavší, ale to bude vypadat taky parádně. Za tady to já dávám ruku do ohně, nevím teda ještě tohle, to jsem nepoužívala nikdy, ale myslím si, že to bude pecka, tak jako je tohle, prostě za málo peněz, hodně muziky a já to využívám jako rozjasňovač, jako stín, no prostě furt. Tak no, to jsem si udělala takovou radost a děkuju vám. Kdybyste mě nenapsali některé, tak já bych netušila, že se to ještě prodává, že se to vůbec vyrábí. A teď mám teda štěstí, tomu se říká štěstí. Dneska tady mám kuřecí stehna, které upeču úplně klasicky. Mám tady taky farmářskou slaninu, tak to mezi to taky nějak tak poskládám, nahážu, protože, že jo, ono já bych to nevypotřebovala a to je věčná škoda.
Dala jsem tam teda ještě trošku rozmarínu a sušený tymián. No a teďka už to půjde do trouby, podle této je vodou, je tam trošku teda oleje. Řádka jsou hotová, ale co jdu ještě dělat, tak podívejte, taková menší mrkev. Ještě tady nakrájím asi 3 a 3 si nechám. A dám je péct do pekáčku, trošku olivového oleje, dám na to italské nebo provencálské koření a budeme to mít jako přílohu. Nakonec jsem nezůstala jenom u mrkve, ale našla jsem ještě, že tam mám jednu řepu, tak jsem ji očistila, nakrájela. No a dala jsem tady česnek, nechávám bez slupce a asi 3 takové malé brambory. No a teď to půjde, jo, a je to posypané teda nakonec tady tím provencalským kořením. Zalila jsem to trošku tím burákovým olejem. Vy jste se mě ptali minule, jestli je v tom nějaký rozdíl. Chuťově ne, ale třeba když jsem na tom dělala brambory, tak se mi zdálo, že ty brambory byly daleko, daleko křupavější. Jo, tak uvidíme, jaké to bude tady s tou zeleninou. No a máme tady následující den. Já jsem včera krásně zapomněla na to, abych vám natočila teda ten konečný výsledek. Jo, jinak tady mám prsten, to mi dal Adámek, měl to v Kinder vajíčku, jo, takže teď tady mám prsten. Jsem jak princezna ze Sáby. Ale chci se s vámi rozloučit, protože už tady mám v podstatě doupravený vlog, na který se díváte a uvědomila jsem si, že jsem jako se s váma nerozloučila. Takže mějte se krásně, děkujeme za sledování. Pokud byste nás chtěli podpořit ještě trošku více, tak určitě můžete tím, že dáte like nebo napíšete komentář, nebo budete tenhle kanál sledovat nebo sdílet. A to nám moc pomůže, kanálu to pomáhá, takováhle jako interakce. No a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Chtěla jsem jít dneska na kolo, ale uvidím, protože tady strašně moc mraku a vypadá to, že bude pršet. Tak jestli nepojedu teď ráno, tak můžu jet možná odpoledne. Ještě jsem si neodstřihla ty šňůrky z kraťásků, ještě ne, ještě to tam pořád mám, jo? Bez komentáře. Mějte se hezky.